Tak, přezvolání pneumatik. Nic moc, že? Dostaneme nový. Ale teď musíme dělat tady ty kloprce. Jeden. Zase mám hodně asi kapka. Tak. Si už jsem našel systém. Z jednoho směru. Z druhého směru. Tak, druhou stranu nemusím ukazovat, to je to stejný, vole. Ty vole, to je slabota. We need more power, baby! Tak, máme silnější dělo, dali jsme si tam mikinu. Ale nám to nepadá na to. Máme to podhozené, trochu přizvihlé. Tak, jdem to povolit. Všechno. Ha, nemáme luft. Tohle obdivují chlapi v pneu servisu. S tím to dělá celý den. Tím to dělá celý den, tak si Rambo, vole.
šla, šla. Poslední šláj. To jsme nechtěli. Tak. Tady ta druhá bývá problém. Uvidíme, co to udělá dneska. Jo, odlepila se i brby. Protože... Jak jsi nasazoval tyhle gumy? Rok zpátky, minulou zimu, tak to byste nevěřili, co já jsem musel s tím udělat, jo? Tady ty hliníkové disky, oni se, jak když jako se říká, připečují k tomu náboji, nebo zoxidují, tak jsem dělal vlastní vrstvu, nevím, nejsem metalurg, ale já jsem ve Vzenci v holém prvnému servisu musel zhodit ty vnější dvojmontážky, nechat tam 4 šrouby, mít povolené a já jsem s tím hodinu dělal psikusy, já už jsem nevěděl, co s tím. Po té hodině jsem volal Radimovi, tak dojel jsem se, on tady jezdil po panelách na vrchůle a nakonec to odskočilo, no, takže já jsem potom vlastně tady ty, až to teď zezuju to kolo, tak zezadu ty dosedové plochy jsem mázl trochu vazelínu a dneska je to dobré, tak doufám, že bude dobrá i druhá sada. Jinak chlapi, já nejsou vyučený prvou servisák, já vím, že asi dělám něco špatně, třeba když to dělám tady, jo, že tak se to nedělá, proč to děláš, tak hoši, já jsem rád, že vůbec něco umím, vole. Ne, že bych se jako chtěl podceňovat, ale asi to není podle příručky, ale tak zatím je to efektivní. Jinak já ty kola nebudu zázovat, to dojede šohaj. Kde je ten pajstříček? No, hýbe se, hýbe. Hýbe se, hýbe. Hoši, čumte na tu genialitu, vole. Nešlo mě to furt skočit. Jako kladivem jsem ho rozjíval, ale nešlo něho skočit. Tak Kurtu protahl, vole, tady za kastlíček.
a je důle. Jole, tačko, jsi na mě pyšný. Tak a teď čekáme na dravce, až dojede. Nádhera. Akorát na cestě tak osvodidlo, no, ty vole. Ale jde to. Rukou pěkně. Vezmeme spod masky klíč a natáhneme to sami rukou, aby jsme to potom na cestě mohli povolit. A to by jsme měli. Fajné hraboše. Tak. Zdarek svíňa. Zdarec. Dámy a pánové, práce kamionu nějaká číslo... No? 24. 23. Podíváme se. Práce kamionu nějaká 23. Takže Arbeit. Kýrovec. Drei und zwanzig, ja? Máme neděli. A jedem do... Brugy, do Belgie, do Brugy. Samozřejmě nadšení pro odjezd, jako ve škole, známkování je tak. 4. Dostatečně. Já, to je... Sazomet. 348 tisíc už skoro. Lásko? Ano. Když se kouknu na ty vaše kamiony, no. Tak tamhle ten kamion má dvě cedulky, kde má svoji ženu. Tamhle ten kamion má dvě cedulky... Já takovou cedulku mě nebudu. Lásko? To už jsem vyrostl z těch cedulek, mi se to nelíbí. Ani nikdy bys tam měl to světelnou třeba? Ne. Já jsem měl dvě diodové a u spolujezdce byla micina. Cítilo, bylo to celé z diod, cítilo to oranžově. A u spolujezdce bylo kupíto. Ale to už odvál čas. OK.
Máme neděli, nedělní výjezd, 3 porce polívky v zavařovací sklenici. Jedu a po cestě cítím vůni polívky. Říkám, proč cítím po cestě vůni polívky? Polívka mě praskla, celá ta jedna zavařovačka. A vytýká mi tady tak z mražáku. Mám to samozřejmě ve sklenění sklenicích, vole. Teď to jdu tady nějak likvidovat. Tak jenom, tak abyste se pobavili, že když to není kafe, vole, když to není kafe v tekutém stavu, tak je to kafe rozsypané, teď se k tomu přidávají polívky, je to super. Tak chlapi, jak jsem přezuval ty kola, tak jsem to utahoval tu pistolu na trojku, 3 razy, a beatbox jak svině. A pak jsem si to utahl na firmě, hned tu trubku, ani jsem nic neuměl. A teď jsem to utahoval až v Německu. Ale měl bych to dotáhnout po 50 kilometrech. Ale nejlepší je, aj v pneu servisu, když ti to utahnu. Jo, bro, dobré, to už nemusíš přetahovat trubku, vole. Kašli na ty keci. Jestli jsi u toho nebyl, ani nevíš, jak to pořádně utáhli. Normálně v pneu servisu ti to udělají, vyjeď ven, vem si trubku, přetahni si to. A pak ujeď třeba 50-100 km a přetáhni si to znova a máš jistotu a nemusíš myslet na to, utahli to, neutahli to. Vždycky si to přetáhni, dvakrát. Můj taťka, starý postivec, ten to utahl v pneu servisu, pak ujel 100 km, zase to utahl a pak to utahl třeba zase po 100 km, jo, 3x. Ale lepší si to sám udělat, má jistota je kulomet. Jdeme pod Brugy skládat, vezeme tam ty traktorové pneumatiky. Jedeme tady na přes Brusel, Liež, Brusel, aby jsme se vyhli malému Holandsku, aby jsme tam nemuseli kupovat dálnici, která je myslím 10 euro na den, stávala 8. Tohle je ten Bush, kde se dá koupit za léto kafe. Tačka tu vždycky kupoval kafe. Dneska dojedeme až do té dědiny, do té průmyslové zóny a budeme spát u té firmy přijde. Tady na té trase po cestě do Anglie, na Francii, s horkým zbožím se nedoporučuje stavat na dálnici, protože nalízají tam samozřejmě cestovatelé, kteří si chcou svést zadarmo s nákladem a tady řádí hodně zlodějstvo. A chlapi, co jezdí do Anglie, tak třeba jeden známý, který se chce zastavit výčurat, tak do odstavného a pokračuje dál, že radši ani nezajíždí. Já jsem spal u Bruselu jednou a nalezlo mě jich tam 12. Ale to už jsem dala taky tak dělá. Tak tady co zabíjíme, tak pustíme tady pravce. Je tady 6. A svítí slunko. A to je přesně situace, kterou úplně nenávidím. Protože jako, když mám čisté auto, tak je to paráda, ale jak svítí slunko a je sucho a já mám zajebané auto, což to mě štve jak svíňa. Se to úplně nedá, to je úplně zajebané od kol až po střed. Tak jo, tak pokračujeme.
Tak a teď si dáme v timelapsu průlet vlastně Bruselem nebo obchvat Brusele dálniční. Tak, tak jdem na to. Máme to 4 km na sjezd. Ring okruh. Jsme to ujeli 231 km dneska. Je 19.16, jsem celkem unavený, protože jsem zřízený. Řidič je zřízený. Belgie má taky pořádně rozjebané cesty, ne, že ne, to není jenom u nás v Česku, Belgie má hodně ty dálnice takové poničené a i ty okresky, to je samá díra. Třetím výjezdem kolega mě řekl, že se tam dá spat, že
takže proto tam jedu, jinak bych asi stál někde jinde. Ale jako stát na trase na Kalé se mě opravdu nechce, to je tak mít rozřezanou plachtu. Nebo je tam ráno mět. Vidíš, to tady je Lidl dokonce. Tady jo, tady si jo. Do cíle vám zbývá 240 metrů. Do cíle přijedete pod 100 metrů. Říkal, že mám stát podél živého potu, ale tady jsou nastavené osobáky, vole. Dosáhli jste cíle cesty. A tohle teď musím nějak vyřešit, kde já budu stát. Tak jsou složený, vykládka byla normálně z boku, klasická rutinní, takže nebylo potřeba to natáčet. Nebo natáčen jsem to chtěl, ale prostě potom honem dělej najeď, já jsem tady čekal. Já už jsem měl být dávno pryč, 7.30 prý tady kolega normálně najížděl. Ale včera tady měli netopíra, tak se šli si testovat, tady byla úplně jinčí chlapí, kteří to normálně nedělají, tuhle prácu, takže jsem najížděl až 9.15 do haly, než to složil borec, moc tím neuměl s tím vozíkem, tak jsem složil, 9.45 třeba složené a dával mě papíry do ruky a byl tam oražený jenom camrák, ten první camrák si vzal, ten modrý nechal je tam zelený, všechny camráky oražené. Říkám, a Liefershiny mě dej, dá mě Liefershiny, kde je razítko, razítko ti nedám. Dej mě to razítko, nedám ti razítko, nechal jsem se odbít blbec, volám šéfovi. Nechci mě dát tady razítko, někdy si to tak prostě zjel, nechci mě dát tady razítko, jo, volám na špedici. Špedička se tam nemohla dovolat, tak mě dají razítko, protože nechtěli dát razítko. A mně se chtělo ještě... Pěkný man, kurva, ten má světel. To by se z toho český oficír... zjevil. Vítaj. Tak moment, já se tady jenom podívám, jestli se nechám tahnout dobře. Už je to špatně. Upravit. No a tak jsem volal tomu šéfovi, oni tam volali a mi se chtělo na ten záchod, tak jsem šel zpátky, vzal jsem ty papíry, protože šéf nevolal a už jsem ztrácel čas a už mě to štvalo. Tak jsem za ním došel, říkám, dej mě to razítko, nedám, říkám, dej mě do toho razítko, říkám, tohle máš normální kargolist, vole, tady máš camrák, to je na mezinárodku a toto je kargolist a já to tam potřebuju, to razítko. Říkám, tady place of delivery, razítko potřebuju. Hleděl na to a pak mě ho teda dal, no ale zas půl hodina v prdeli, půl hodina, člověk si řekne půl hodina, ale třeba o půl hodinu může na tu další firmu dojet třeba o dva, tři kamiony víc, no to tak máš někdy. Takže já prostě v práci zbytečně nečekám, nedělám zbytečně pauzy, já si neprotahuju, prostě furt střelba. Je to fakt pěkné, tady jak je to z těch cihel a tady ta Belgie, to Holandsko. A i v Německu jsou ty baráky pěkné a pak dojede člověk do naší šílené krajiny a ty vole z 90% ty fasády jsou, každý si tam dá úplně šílenou barvu. Jo. Já nevím. No není to pěkné tady ty cihlové fasády.
teda soused si dal modrý barák, úplně šmoulí, vypadá úplně šíleně. Hodinu na klátku, v 11 tam budu, to chytnu oběd, to nevadí, já se zrovna taky na oběd vám naložím, pak to máme minimálně 4,5 hodiny do Německa, kdybych tam vyjel ve dvě, do Německa na vykládku, to je k Minstru. To znamená, že tam budu kolem 16. 17. když se všechno posede, tak do 8. do večera tam budu určitě. No, přespíme do rána, skoprem to tam a přejedeme na stabilku a zase Dortmund Dunajská středa. Když se bude dařit a naložíme nějak ráno, tak se ještě ve čtvrtek večer dostanu dom. Když se dařit nebude, tak se dostanu dom v pátek odpoledne, protože v pátek si pojedu něco naložit. Máme jet s mojou do Prahy, jsme pozvaní na narozeniny, takže je možné, že já ještě budu dělat víkend v Praze jako s kamionem přímo. Takže tak. To je pěkný hund. Krasavec. Taký pěkný barák. Ten už něco pamatuje, člověče. Dobrždit motorovkou, protože retarder má při nízkých rychlostech slabou účinnost. Tak, jsme před nakládkou. 600 metrů, odbočte doleva. Za 50 metrů z kruhového objezdu běžte druhým výjezdem. Jsou tady zavřené nějaké cesty, tak jsem si k té navigací mojí, která nemá připojení na aktuální dopravu, zapil ještě Google. Ale s kamionem podle Google Map na mobilu opravdu nedoporučuju jezdit. Možná jenom v tom případě, že nejste tele, které se nechá natáhnout do nějaké cesty typu SE348567, kde vám potom z balkónu podávají kafe do okna, jak jsou tam ty cesty úzké a maličké.
tak, nebo ne? Dáme firmu a Bristol. Počkej, já se tady zaparkuju, protože mně se to nějak nezdá, tak já si to potřebuji ověřit, tady ty informace. Industrie Park Bruvan 75, adresa 75, tady to máme dobře. Tak, firma Abrisa. Jeďte na severozápad, potom odbočte doleva. Odbočte doleva. Tady máme rozpis firem a Abriso tady nevidím. Ne? A ulice De Bruvan je tady prý. Za 300 metrů váš cíl bude vlevo. Tuto krávu vypnem. Mě úplně sere, když mě do toho kecá ta svině. Kolmar, magazín, parking. Proto se někdy divíte, že ty kamiony jedou pomalu a zdržují, ale my tady sedíme a oči na šťopkách a ej, kde to je, pomoc! Abriso, Arova, Elox, 150 metrů. 150 metrů. Elox, Arova. Váš cíl je vlevo. A přes patníček. Velko. No nevím, já jdu hledat to. Já jdu hledat. 3, 4. Já to jdu najít, já nevím, kde mám jít. Jdu se porozhlídnout. Kurňa, kdybych jel o kousek dál, tak bych to hned našel. Tak tady to parkujeme a jdem se opýtat. Protože já jsem ujel 50 metrů a hned tam byla cedula, na kterou jsem neviděl Abriso. Takže tady zaparkuju a jedu to tam prozkoumat. Tak jo. Bore, spray. Dobrá hudba. Co to hraje? Říkám Nora. A on, znáš Charlotte David? Říkám, hovno. A takový starý démon, nebo starší démon. Je pusto na hlas, vole. To se mi stalo poprvé, vole, že bych, nebo podruhé, jakože v jedné firmě Borec poslouchal hardcore, hardstyle. To už je pro fajnšmekry. Ale Borec tady, jo, já mám rád techno, ale Borec má 55 roků, to je husté. Vidíš to, hudba spojuje lidi, ty vole. Na krátka z boku je to jakýsi materiál Styrisol. A je to strašně lehké, budu toho 2 tuny. Já jsem to rozdělal, trochu přizdvihl střechu. Tak a jdem nakládat. Už to veze dravec. Nechce být natočen, takže aspoň tak, no. Ale zas rutina, nakládka z boku. Tak. Já si to jdu vždycky ještě obejít, když naložím. Všechno zkontrolovat. Kaslík zavřený. Vrata sedí. Tak můžeme chápit. To tak potěší člověka, vole, když... Rozmyslel fakt poprvé, že dobrá hudba, pusto na hlas. Jsme to tady sypali, vole. Tak, středa ráno, jsme před výkládkou.
adresu mám jednu, jakási Hoferstrasse. Vedi Hoferstrasse, Vedi je firma Hoferstrasse. Ale tam je prodejna a Vedi Logistik je dál, tak já akorát teď nevím, kam mám je. No to se ještě teprve rozedívá, no už je vidět, ale... Tady v tom Německu vychází to slunce později, teď je 8.09 a ještě není úplný jakože rozbřesk pořádný. Ať už to mám složené a jedu. Za 400 metrů odbočte doprava. A jedu po svojemu. Takže jednu navigaci jsem si nastavil na tu logistiku a druhou na tu prodejnu a teď uvidíme kam. Tady už jsem taky byl jsi. Jo, Hoferstrasse. Doprava do pravíčka. Ty vole, tady se nedá odbočit zpátky, pane bože, vole, objíždět. Ty jdeš kam? Příští odbočka vlevo. Odbočte doleva. Borec se najel do zákazu, haha, ty vole. Tak to bude dobré, bude muset vysouvat se tady do té ulice. Versant, incoming goods. Tady doprava, dopravíčka, tady někde. Incoming goods. Tak přicházející materiál, to jsme my. Oh yeah! Takže dobrý. Takže dobrý. Open after registration. Aspoň, že to mají teda dvoujazyčně. Ale Schranke öffnet nach Anmeldung, tomu bych rozuměl. Schranke je závora, öffnet je otevřít, Anmeldung je nahlášení, po nahlášení. Tak a teď jim tady, vole, zažblecháme, vole, plně německý, co máme, vole. Ale první se zeptáme, jestli mluví anglicky. Když ne, tak to zkusíme v němčině. Moin. Moin. Bitte, do you speak English? Yes. Okay, nice. I have from company Abrizo, I have isolation panels for firma Vedi. Right here. Okay. Drive in, drive right. Okay. Stay behind the track. Okay. Open your left side. Forklift for our come. Okay. Danke schön. Bye. Bye. Ty vole, tak super, vidíš to. Strýzak uměl německy. Má se postavit za tady tento kamion prej a otevřít stranu. Tak jo, třeba, že by to byla taková rychlovka. No a tak já si jdu dát, vole, pracovní bundu a jdu skládat, no. No, jestli se skládá tam, já teď nevím. No nic, to vyřeším. To vyřeším, proč je tady ten osobák? Nebo jestli se čeká tam do té řady. Nevím, tak zatím se převlču a půjdu se zeptat. We'll be right back.
tak jsem na Slovensku do Dunajské středy hoďka a půl. A ty vole, my tady máme zrovna jakousi nehodu, aha, jízděc. Do svodidel to řízl, asi zaspal. No, takže do Dunajské středy tam složit. Po cestě ještě naložit na Slovensku. Zítra jedu na technickou. Takže tak. A už se aj těším domů. Je čtvrtek dneska. Tady blbec před náma jede 84. To mě strašně moc baví. Tady se nedá předjíždět na Slovensku. No, 6 hodin večera, ale že tady jdu na techniku a nesmysl, abych tam měl tak zajebany, tak to ještě rychle opláknu.